V sobotu 15. dubna byla na Svitavsku oficiálně zahájena turistická sezóna 2017. Zahájení pravidelně pořádá Městské informační centrum Svitavy. Jeho součástí je vždy vytyčení turistické trasy pro pěší a cyklisty s cílem v jedné z okolních obcí. Letos trasa vedla zájemce do Koclířova. První poutníci se začali scházet už po 13. hodině. Hlavní program s živou muzikou byl ovšem naplánován až na 16. Na účastníky, včetně těch nejmladších, zde čekaly soutěže, nabídka turistických předmětů a protože byl právě čas Velikonoc, také ukázka pletení tradiční pomlásky v podání jednoho z nejstarších obyvatel obce. My jsme rádi tady za tu akci, je to vůbec poprvé, co v Kocířově tuto akci tady máme. A těším se, že přijdou lidi a tu turistickou sezónu zahájíme. Ta rukavička to je základ toho, co ji odlišuje od té hůlky trekové. Ideálně, když ta rukavička opravdu je taková, že fakt tam zasunete ten palec. Program ve výletním areálu v Koclířově nabídl mimo jiné i prezentaci Nordic Walking a program pro děti v režii mateřského centra Krůček Svitavy. Na turisty v Koclířově čeká hned několik místních atraktivit. Známým poutním místem je klášter redemptoristů z roku 1852 s novogotickým klášterním kostelem svatého Alfonze a Panny Marie Fatimské, přistavěným v roce 1887. Vedle kostela je kaple Panny Marie Nazarecké a nad kostelem byla roku 2011 umístěna socha papeže Jana Pavla II. Návštěvníci zahájení turistické sezony se letos podívali do včelařského provozu René Kulhana a mnoho se jich vydalo i na vyhlídku na Hřebči, odkud je unikátní pohled směrem k Moravské Třebové. Koclířov je taková zajímavá oblast, to jsme v takové kotlině, se dá říct, na rozhraní bývalých hranic Čechy a Moravy. Vlastně dneska, když je Hřebeč a Kamenná Horka, tak podle starých map ta Morava a Čechy se lámaly někde jinde, než je tomu dneska ve skutečnosti v jiných mapách. Máme tady krásný klášter redemptoristů, kde sídlí českomoravská Fatima. Pak zde máme kostel svatého Jakuba a svaté Filomeny. Na Hřebči máme kostel svatého Josefa. No a je tady hezká příroda, vyhlídka směrem na Moravskou Třebou, na Malou Hanou. A při krásném počasí z té vyhlídky je vidět až na Praděd, takže ta příroda, to okolí je tady nádherný.